mám několik dotazů také k korupci. Tak první dotaz, jak chcete zabránit tomu, aby jsme neměli v ČSSD korupčníky a zloděje. Teď jsou tady uvádění Palas, Gross, dnes Mladé frontě, dnes o něm píšou, Březina. No tak samozřejmě v každé straně máme nějaké, nebo v každé straně se vyskytnou nějací podezřelí, to není jenom ČSSD a já tvrdím, že je potřeba to řešit prostě stylem padni komu padni. Jestli si vzpomínáte, já jsem vlastně sloužila ve vládě Miloše Zemana a tehdy se projevila aféra Snopková Svoboda a vůbec se mě nešanovala. Prostě dokázalo se, že vytunelovali Libertu, tak byli odsouzeni. To je aspoň můj názor a myslím si, že jiná cesta není. V současné době si neumím představit, že by nějakého ministra odstíhali, protože ten proces je skutečně zajímavý a dá se říct zablokovaný, vymýšlí se různé obezličky, jak tomu prostě předejít. Podobný dotaz je ten druhý. A to je, jakým způsobem se dále vyvíjí korupční skandál Vondry pro MoPro. No tak to všichni sledujeme v tisku, ono se to zas tak moc nevyvíjí. Prostě pořád se šetří do nekonečna. Já jsem se všimla, mám to tady před sebou, že minulý týden si toho všimli z Londýna, list do Economist, kde teda přímo toho Vondru uvádí jako příklad zahnívající zdejší tedy demokracie. Takže myslím si, že do nekonečna to nebude možné krýt a já věřím, že s příchodem tedy nového vrchního státního zástupce, který dnes byl uveden do funkce, se ty poměry zlepší. Pak tu mám dotaz, to je trošku z jiného soudku, jaký program má ČSSD vůči držitelům osvědčení dle zákona 255/46 sbírky. Pravicová vláda zrušila těmto účastníkům druhého odboje řadu výhod, třeba zproštění placení paušálního poplatku za telefon. No tak celá řada určitě věcí se bude v případě, že bychom se dostali do vlády přehodnocovat, tak věřím, že třeba toto bude jedno z témat, ke kterým se budeme vracet a budeme to nějak spravedlivěji posuzovat. Předávám.